vlasy jsou tak suché. Inovace od Schwarzkopf. Diskur Shea Kašmír regeneruje v 7 dimenzích s vyživujícím bambuckým máslem a kašmírovým proteinem. Pro vlasy hebké jako kašmír s viditelně větším leskem. Takže buď a nebo. Nový Gliskur Shea Kašmír. Pro vlasy regenerované v 7 dimenzích. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. A nově Shea Kašmír intenzivní pečující maska. Vyzkoušejte její hloubkovou péči a další regenerační přípravky od Gliskur. Nyní za testovací ceny.